jenom 66 dětí, které v naší výstavě se nebylo. A soutěž mladých vystavovatelů posunovala paní Lejka Tomišová. Když to je to osobe, jsme učivače, mladou vystavovatelku a jistého soukolu Antoniáda, mladou vystavovatelku a Špice. A vítám paní rozhodčí Lejku Tomišovou, která měla úkol krásný a těžký děti bez osobní. Paní Lejka Tomišová. Než on. A teď uvidíme Lenku a Špice.